Dobré ráno, milé děti. Dneska jdu načítat opravdu ráno, než tady zase dělníci začnou vrtat. Takže budeme pokračovat v chechtavých pohádkách od Zuzany Pospíšilové. A zase přečtu dvě. Ať máte třeba na dobrou noc nebo před spaním. Doktorovi recepty. Pan doktor Herbert byl v ordinaci každý den od rána do večera už několik let. Nikdy sám neonemocněl a nikdy neměl jediný den dovolené. To teda nechápu. Není divu, že už byl v poslední době unavený a občas něco popletl. Starému pánovi doporučil na revma čaj pro kojící matky a mladé mamince předepsal mazání na klouby. Měl byste si vzít dovolenou, navrhla jednou v ordinaci jeho zdravotní sestřička. Pan doktor jen pokrčil rameny. Rád bych, ale kdo mě zastoupí? Ordinace nemůže zůstat bez lékaře. Nebojte se, já to zařídím, uklidňovala ho sestřička. Byla nejen milá, ale také čila. Hned zvedla telefon a obvolávala lékaře, které našla v seznamu. Všichni byli zaneprázdněni a měli své práce až nad hlavu. Sestřička to ale nevzdávala. Vyptávala se všech svých známých, jestli neznají nějakého doktora, který by pana Herberta v ordinaci na pár dní zastoupil. Pro jistotu se ptala i pacientů, kteří do ordinace zavítali, a dokonce podala i inzerát v novinách. Za pár dní se skutečně někdo přihlásil. Bylo to jako zázrak, protože pan doktor Herbert už měl zbalené kufry a čekal na taxi, které ho odveze na letiště. Ve spěchu svému kolegovi ukázal lékařské přístroje, nástroje a léky. Nový doktor byl ale v rozpacích. Já nevím, jestli to zvládnu. Jen se nebojte, pane kolego, základem je pacienta vyslechnout, prohlédnout a pak napsat nějaký recept, to je všechno. Nový doktor se usmál, tak to asi opravdu zvládnu. Oba se rozloučili, podali si ruce a doktor Herbert s klidným svědomím odjel na dovolenou. Tak jak se vám u nás líbí? Vyptávala se sestřička. Líbí, líbí, pokyvoval hlavou mladý muž. A jak se vlastně jmenujete? Zeptala se zvědavě. Doktor, odpověděl muž a sestřička jen lehce pozvedla obočí. Pomyslela si, že své pravé jméno nejspíš nechce prozradit. U nás v kuchyni máme taky podobné špachtličky, řekl pan doktor. U vás v kuchyni? Zeptala se sestřička. Ano, jako kuchař v závodní kuchyni. Pracuji, odpověděl pan doktor. Ani teď to sestřičce nepřišlo divné. Znala spoustu doktorů, kteří kromě svého povolání dělali i něco jiného. Jeden třeba závodí na kajaků, jiný pracuje jako moderátor v televizi a každý pátý dělá poslance. Proč by někdo nemohl ve volném čase vařit? Na další vyptávání nebyl čas. Na dveře ordinace zaklepal první pacient. Pan doktor, který byl ve skutečnosti kuchař, na chvíli znejistěl. Dobrý den, pane doktore, pozdravila žena silnější postavy a zvědavě si nového doktora prohlížela. Posaďte se a povězte, co vás trápí, vybídlí pan doktor. Sestřička se usmála, přesně takhle to dělají všichni lékaři. Paní začala vykládat, jak ji píchá břiše a ukazovala, kde. Pan doktor si nasadil stetoskop a přiložil ho na břicho. Tvářil se zachmuřeně, ale pak se usmál a řekl, napíšu vám skvělý recept. Sestra se rozplývala blahem. Nový lékař jí připadal báječný. Zatímco pan doktor seděl u stolu a psal, odvedla pacientku do čekárny. Pak jí předala lístek s receptem a pozvala dalšího na řadě. Tak to šlo jako na běžícím básu celý den. Na malém městě se rozkřiklo, že ordinuje někdo jiný než pan doktor Herbert a čekárna byla v tu ráno plná. Druhého dne byla čekárna ještě plnější. Čekali tam hlavně ženy, protože se neutajilo, že pan doktor píše báječné recepty. Když se pan Herbert vrátil z dovolené odpočatý a usměvavý, nestačil se divit, jaký je v jeho ordinaci frmol. Hned si všiml, že jeho kolega píše mnohem déle než on. Přišel blíž, aby mu nahlédl přes rameno. Když uviděl jeden z receptů, začal se hlasitě smát. Švestkové knedlíky. Vy předepisujete švestkové knedlíky? Zeptal se nevěřícně. Nejen ty. Psal jsem už recept na španělské ptáčky, maďarský guláš,
slovenské halušky, čínské nudle, vídeňský řízek a dokonce i na pravou českou svíčkovou, hájil se pan doktor, který byl ve skutečnosti kuchař. Pan Herbert panu doktorovi poděkoval, že ho tak pěkně zastoupil, a než se rozloučili, požádal ho ještě o knihu receptů, aby mohl své pacienti příště uspokojit stejně dobře jako on. Vidíte, děti, co z toho plyne? Není doktor jako doktor. Ale určitě jsou lepší recepty z kuchařské knihy než recepty, které někdy musíme si vzít od pana doktora na nějaké léky. Čertovská svatba. Když je venku nevlídno a po nebi se prohání hromy a blesky a déšť skrápí všechno, co mu přijde do cesty, lidé často říkají, že se čerti žení nebo že z nebe padají trakaře. Zdá se vám to podivné? Kdyby se čerti ženili, tak spíš pekle a ne na nebi. Jestli chcete, budu vám vyprávět, jak k tomu vlastně došlo. Mariáši, kde jsi? Rozčilovala se Čertiána. Tady, drahá, odpověděl čert Mariáš. Byl to čert nečert, takový mouchy sněste si mě. Co se Čertiáně líbilo? To se Čertiáně líbilo, protože s ní mohla cloumat jako vichřice s mladou břízkou. Sundej mi střevíček, přece nechceš, abych se ohýbala. Ne, to nechci, hned to bude zlatíčko, cukroval Mariáš a okamžitě se vrhl k nohám své milé čertice. Když byla Čertiána bez bod, pohodlně se posadila na ušmudlanou židli a spustila. Měla bych se vdát. Mariáš jen tiše přikývl, bál se zeptat, koho si bude brát, ale čertice se rozlobila. Tak ty mlčíš, to snad nemyslíš vážně. Koukej mě požádat o ruku, jinak s tebou zatočím, vyhrožoval. Mariáš se roztřásl, na žádost o ruku nebyl připravený. Ale netroufal si Čertiáně odporovat a tak začal koktat. Já, ty, my. Tak už se vymáčkni, čertila se čertice. Mariáš se na ní zoufale podíval. Tak chceš si mě vzít nebo ne? Dupla čertice netrpělivě svým kopytem, nalakovaným podle poslední módy. Chci si tě vzít, vymáčkl ze sebe Mariáš a Čertiána se začala pyšně natřásat. Budeme mít tu nejkrásnější svatbu, rozhodla. Mariáš tiše přikyvoval, i když vlastně ani nevěděl, jak se taková skvělá svatba dělá. Vědět to ani nemusel. Čertiána vzala přípravy do svých rukou. Když nadešel svatební den, byl Mariáš nervózní, za to Čertiána byla v sedmém pekle. Oddávajícího čerta stále popoháněla, když konečně došlo na první manželské políbení. Popadla Čertiána Mariáše kolem krku a vlepila mu takovou pusu, že se málem udusil, jak na to nebyl připravený, a nestačil se nadechnout. A pak to přišlo. Stovky čertů, které Čertiána pozvala, začaly tleskat, dupat kopyty, mrskat ocasy, jako když voskové bičem popohánějí koňská spřežení. Během chvilky byl v pekle takový rámus, že se zem otřásala. A když se takové množství čertů sesedlo ke svatební hostině, mlaskání, srkání a podobné zvuky bylo slyšet nejen na zemi, ale také v nebi. Lidé se divili a kroutili hlavou. Ti mladší si mysleli, že se schyluje k zemětřesení a chystali se na útěk. Ti starší a zkušenější ale dobře věděli, že se čerti v pekle žení, takových veselic už zažili víc než dost. A v nebi? Andělé mají rádi klid a pořádek, a tak se jim to ani trochu nelíbilo. Zacpávali si uši, své hlavičky se zlatými kudrlinkami schovávali pod hedvábné obláčky, ale nic nepomáhalo. To se nedá vydržet, řekl nazlobeně nebeský ředitel. To je nehoráznost, přisadil si jeho zástupce. S tím se musí něco udělat, radil andělský poradce. Ale co? Chtěl vědět náměstek pro nebeské záležitosti. Nakonec svolali poradu, své kudrnaté hlavy dali dohromady a přemýšleli. Pak se rozhodli, že rozohněné čerty schladí studenou sprchou. Domluvili se s ochotným mráčkem a ten na jejich žádost upustil pár kapek. Jemný deštík čerti ani nezaznamenali. Andělé proto oslovili dva mraky bouřliváky.
Při jejich pranici padaly na zem kroupy jako golfové míčky, ale čertům ani to nevadilo. Ředitel byl rozlobený. Byl rozlobený dokonce tak moc, že zapomněl na své andělské vychování a popadl to, co mu první přišlo pod ruku. Byly to trakaře, určené pro převážení nebeských obláčků. Jeden za druhým házel na zem a přitom se na čerty zlobil, jako kdyby sám byl čert a ne anděl. Lidé se podivovali, co se to děje. Ti mladší se báli, že přichází konec světa, ale ti starší dobře věděli, co zatím vězí. Nebojte se, to se jen čerti žení. Až skončí, bude zase dobře. Opravdu, všechno má svůj konec. I čertovská svatba. Čas od času dojde k roztržce mezi čerty a anděli. Ale lidé už o tom vědí své. Říkají si, aha, to se zase čerti žení. To budou z nebe padat trakaře. Tak jsem vás, děti, ráda. No neviděla, ale vy mě snad uvidíte a děkuju za všechny hezké reakce, které mi posíláte, protože čtu moc ráda a moc mě to povzbuzuje. A přeju vám krásný víkend. A v pondělí budu zase číst, jo. Ahoj.